které země nemají reprezentaci? V dnešním videu si ukážeme několik málo zemí, které nemají reprezentační tým, který by byl potvrzen fotbalovou asociací FIFA. Na ostrovech se tedy fotbal hraje, ale oficiální reprezentaci nemají. Případně můžou hrát pouze neoficiální zápasy mezi místními ostrovy nebo klasické přáteláky. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Tradičně TV. Zároveň ještě než začneme, tak dejte mi určitě vědět do komentářů, jestli vás budou zajímat i podobný nechci říct nefotbalový videa, ale videa, který se sice týkají fotbalu, ale zaměřují se trochu mimo těch top 5 světových lig, je to mimo ten úplně světový fotbal a jestli byste třeba čas od času chtěli i nějaký takovýhle zajímavosti třeba ne úplně z fotbalu, ale zkrátka z jiného úhlu pohledu nebo z úplně jiných koutů světa. No, každopádně, my si dneska teda představíme sedm zemí, které nemají reprezentaci. Začínáme Tuvalu. Nachází se mezi Havají a Austrálií. Podle odborníků se jedná o jednu z prvních zemí, která se objevila na naší planetě. Na ostrově žije pouze 12 000 lidí. Méně obyvatelů ze všech nezávislých států má už pouze Vatikán. Nejvyšší nadmořská výška je totiž pouhých 5 metrů, což v kombinaci s neustálým zvedáním hladiny moře znamená, že hrozí zaplavení ostrova a následná evakuace. Mají sice fotbalový tým, ale pouze pro ostrovní zápasy a nijak nesmí zasáhnout do FIFA, mistrovství světa nebo do jiných oficiálních utkání. Nejvyšší prohru v amatérském zápase utrželi proti Tahiti, když dostali nářez 18 -0. Druhý stát, který nemá reprezentaci, je Republika Nauru. Je to stát na stejnojmeném korálovém ostrově v Tichém oceánu. Jedná se o nejmenší ostrovní stát a zároveň republiku s počtem obyvatelů 11 000. Zajímavé je, že v letech 1970 až 1990 se Nauru stalo jedním z nejbohatších států na světě v přepočtu na jednoho obyvatele. Školství, zdravotnictví a další služby byly pro obyvatelstvo zdarma, na což samozřejmě v budoucnu doplatili. Zároveň rychlé zbohatnutí způsobilo velkou obezitu celého národa, což znamenalo menší zájem o sport a možná i to je jedním z důvodů, proč vůbec nemají žádný fotbalový tým. Oficiálně jejich reprezentace nikdy neexistovala a neúčastnila se ani zápasů mezi místními ostrovy. Zkrátka. Jsou tam nějaké zmínky, že na ostrově se hrál fotbal, ale jenom na totálně amatérský úrovni vůbec do žádných zápasů se to nedostalo a prakticky jenom, že si šli kámoši kopat za barákem, když to trochu přeženu. Každopádně taková byla realita, nebo taková pořád je realita republiky Nauru. Třetí stát, který tu máme, je Vatikán. Ten asi všichni známe, takže ho nemusím nikomu dlouze představovat. Jedná se o Vnitrozemský stát uvnitř Říma, hlavního města Itálie. Teď už ale pojďme k jejich fotbalové reprezentaci. Vatikán svou fotbalovou reprezentaci sice má, ale stejně jako v případě Tuvalu nebyla uznána fotbalovou asociací FIFA, takže mohou hrát pouze nesoutěžní zápasy. Amatérský reprezentační tým Vatikánu tvoří vatikánští policisté, pošťáci, vládní úřednici a další amatéři, mezi kterými najdeme dokonce i kněze. V minulosti reprezentaci trénoval dokonce světově uznávaný Giovanni Trapatone. V současnosti reprezentaci k přátelským zápasům vede jiný Ital, Gianfranco Gandanoli, bývalý brankář, kterého hráči zvolili za trenéra, protože během své kariéry nedostal žádnou žlutou ani červenou kartu. Kuriózní, ale v amatérském fotbale najdete podobných bizarností spoustu. Další tu je Republika Kiribati. Je to ostrovní stát v Tichém oceánu. Zde už se dostáváme k mnohem větší rozloze, protože na ostrově žije celkem přes 100 000 obyvatel. Podobně jako Tuvalu je ale kvůli nízké nadmorské výšce v neustálém ohrožení zaplavení ostrovu vodou. Jedná se o první stát na světě ležící na všech čtyřech polokoulích. Severní, jižní, západní i východní. Celková rozloha je 811 km čtverečních. Zároveň se jedná o první stát, na kterém se slaví nový rok, protože je to jediný stát v pásmu plus 14. Fotbalovou reprezentaci sice mají, ale pouze na amatérské zápasy, protože nebyla uznána fotbalovou asociací FIFA. Vzhledem k relativně velkému počtu obyvatel s přihlednutím k menším ostrovům je to s podivem, ale o něčem svědčí i největší prohra v historii proti Fidži, když prohráli 24-0. Takže sice počet obyvatel 100 tisíc není úplně málo, ale evidentně fotbalu tam úplně neholdujou, nebo minimálně nejsou nějaký velký milovníci fotbalu. Mikronézie, celým názvem Federativní státy Mikronézie, se nachází znovu v Tichém oceánu. Pro Evropu tento ostrov objevili už v 16. století Portugalci. Mikronézii tvoří celkem 607 různých mini ostrovů. Počet obyvatel znovu přesahuje 100 000, ale přesto jejich reprezentace nebyla uznána fotbalovou asociací FIFA a může tedy hrát pouze amatérské zápasy. Jejich nejvyšší prohra byla 480 proti Vanatů. A tady asi vidíme, proč tu fotbalovou reprezentaci nemají, respektive proč nebyla uznána. Pokud dostanete 48-0, tak víte, že máte jako nějakým způsobem problém. To prakticky se nic nedělá, to jenom dáváte góly a rozehrává se. Jo, to prakticky se ani nehraje fotbal, to rovnou z rozehrávky dostáváte góly. Drtivá většina ostrovů má minimální nadmořskou výšku a i zde hrozí zaplavení a zlikvidování ostrovu, ale přece jenom tady mám jednu výjimku. Nachází se zde hora Nanlout, která měří slušných 782 metrů, takže pokud by nastal problém se zvětšováním hladiny moře, tak mají aspoň možnost kam se ukrýt. Teď se dostáváme k něčemu mnohem známějšímu a konkrétně k Monaku. Jo, zkrátka Monako, stejně jako Vatikán, známe úplně všichni. Dokonce ve fotbalovém prostředí bude Monako mnohem známější a pochybuju, že by se našel nějaký fotbalový fanoušek, který by Monako neznal. Nevšak kvůli jejich reprezentaci, nýbrž fotbalovému týmu AS Monaco, který nastupuje ve francouzské Ligue 1. Monako je nejmenší stát západní Evropy a druhý nejmenší stát na světě hned po Vatikánu. Zároveň má druhou nejvyšší hustotu osídlení, konkrétně 19 000 obyvatel na kilometr čtvereční. Díky Benevolentním zákonům je Monaco populární mezi milionáři a v roce 2014 tvořili právě milionáři 30% celé populace. Reprezentaci sice mají, ale není členem UEFA, takže stejně jako v předchozích případech nemůžou hrát oficiální zápasy a musí se spokojit s amatérskými a přátelskými duely. Každopádně můžou být pišní na klubový fotbal, který je sice momentálně ve velké krizi, ale v předchozích letech zažíval nebývalé úspěchy. Nedávné semifinále Ligy Mistrů dalo vzpomenout na finálovou účast v milionářské soutěži z roku 2003-2004, ve kterém prohráli s tehdy Murinovým portem. Určitě obrovský úspěch, i když to nakonec nedotáhli do konce. Každopádně přesto dokázali 8x vyhrát francouzskou League 1, 5 francouzský pohár, 4x francouzský superpohár a jednou pohár vítězů poháru. Na klubové scéně je tedy AS Monaco více než úspěšné, přestože momentálně se už dva roky nedokázali vyhrábat z obrovské krize a minulý rok dokonce bojovali o sustup. Stejně jako letos se jim vůbec nedaří. Každopádně to byl jejich klubový fotbal, ale pokud se bavíme o reprezentaci, tak ta nebyla uznána a Reálně nehraje žádný oficiální zápasy. Pouze několik přátelských zápasů, ale nic oficiálního. Takže ani Monako nemá svoji fotbalovou reprezentaci. No a máme tu poslední stát, respektive je to ostrovní stát v Tichém oceánu a jsou to Maršálovy ostrovy. Podobně jako u ostatních států hrozí vzhledem k nejvyšší nadmorské výšce 10 metrů jich úplné zatopení. Zajímavostí o Maršálových ostrovech je fakt, že v letech 1946 až 1957 američané provedli 67 pokusů jaderných výbuchů o celkové síle 108 megatun. Vzhledem na fakt, že se jedná o více než 70 let starou kauzu, tak se místní obyvatelé dočkali finančního odškodnění za újmy způsobené radioaktivním spadem teprve nedávno. Každopádně, co nás především zajímá, tak se jedná o jediný stát, který nemá absolutně žádný zájem o fotbal. A když myslím absolutně žádný, tak tím myslím jako, že 0%, vůbec nic. Nejenom, že nemají oficiální reprezentační tým, ale nemají dokonce vůbec žádný tým, žádný amatérský tým, nemají žádnou ligu, prakticky se tam ani reálně snad fotbal nikdy nehrál. Minimálně Mezi místními to nikde není zaznamenaný. Neexistují vůbec žádné záznamy o tom, že by se vůbec někdy na ostrově hrál fotbal a dokonce není ani jasné, jestli vědí, jak se fotbal vůbec hraje. Respektive, že je tenhle sport populární po celém zbytku světa, tak minimálně na Maršálových ostrovech se tohle neví. Jo, zase na druhou stranu mají tam jiný sporty, hrajou baseball, basketbal, to jsou nejpopulárnější sporty na tomhle ostrově. Ale je paradoxní, že fotbal, který je nejjednodušší a ve světě i nejvíce rozšířený, tak se na tenhle ostrov nedostal. Každopádně miliardy lidí, miliardy chutí. Zkrátka nemůžou mít všichni rádi všechno a Marshallovy ostrovy jsou v tomhle obrovskou výjimkou, protože i když se říká, že každý má rád něco, tak fotbal mají rádi skoro všude, nebo minimálně skoro všude se o něm ví. Je jedno, kam jedete, když vemete míč, všichni ví, co mají dělat. Na Maršálových ostrovech si o tom nejsem úplně přesvědčený, nejsem si tím jistý, a minimálně podle záznamů nebo toho, co jsem našel na internetu, tak to vypadá, že tam bych s fotbalem asi úplně neuspěl. Pokud vás napadá nějaký podobný video, které bychom mohli zpracovat a zajímalo by vás, tak nám dejte vědět do komentářů. Jo, zároveň mi napište, jestli vás něco podobného bavilo a chcete i v budoucnu čas od času podobný video, který nebude zaměřený pouze na evropský fotbal, ale ukáže i zajímavosti a kuriozity nejpopulárnějšího sportu na světě z trochu jiného pohledu. Jo, takže dejte mi to vědět do komentářů a já doufám, že se vám takovýhle styl videa líbil. Zároveň v popisku máte i odkaz na moje herní videa, nějaký fifky na osobní účet, takže na to mrkněte. Pokud si chcete zase zkrátit čas trošku jiným kontentem, tak se podívejte i na můj herní osobní účet. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.